Zdar lidi, tady Jersey, vítám vás u dalšího videa o domácím vaření piva. Já jsem si pro vás tentokrát připravil slibovaný video, kde konečně budu zase vařit pivo, nebude se to týkat ostatních témat. Dneska budeme vařit takzvaný belgický double, což je polotmavý pivo belgického typu. Je to pivo poměrně zajímavý, protože původně se vařilo v klášterech a do dneška se v klášterech i vaří, mimo jiný. Ale piva, které se vaří v klášterech, tak jsou takzvaný trapistický. No a ty, které jsou vařený normálně komerčně, nemají tady tu ochrannou známku, tak se jim říká různě podle jejich vlastností, podle toho, jestli je to světlý pivo, jak je silný, takže můžeme rozlišovat dubly, triply, kvadruply a tak dále. Takže my dneska budeme vařit tady to polotmavý pivo. Já jsem se snažil nastudovat co nejvíc informací ohledně tohohle konkrétního typu piva. A co jsem viděl třeba spoustu receptů, tak měli poměrně komplexní grain bill. To znamená, že tam bylo zastoupení poměrně velkého množství sladů, čehož já nejsem úplně příznivcem. A když jsem potom viděl pár dokumentů a bavil se s pár lidma, který navštívili belgický pivovary, tak jsem byl překvapený, protože oni používají v podstatě jenom základní slád plzeňský, který je vypěstovaný v Belgii. Takže já chci jít cestou co nejvíc možná, nebo jak to říct, co největší autentičností, aby byl ten recept co nejvíc autentický, a používám proto teda jenom základní slad, který jsem namíchal z plzeňského sladu a trošku vídeňského sladu. Já samozřejmě veškeré množství a detaily k receptu, k surovinám, tak vám dám do popisku videa, pokud byste to chtěli vyzkoušet. Co se týče kvasinek, tak dneska budu používat opět White Labs VLP 545 Belgian Strong Ale Yeast. Prosím vás, z těch kmenů od White Labs pro belgický piva tak je nespočetné množství. Já jsem jich tam našel snad 4 základní, které tam jsou jenom pro belgický typy piva. Takže si můžete vybrat podle toho profilu, který se vám bude líbit nejvíc, kvasinky dle vlastních preferencí. Já jsem si vybral tyhle takže já už si je teďka nechám vyndaný z lednice, aby se postupně zahřály na pokojovou teplotu, při který budou kvasit. No a co se týče rmutovacího schématu, tak já už mám na plotně připravenou vodu o teplotě 40 stupňů, nasypu tam slad, potom budu pokračovat v podstatě jako u českého ležáku, takže na peptonizační teplotu 50 stupňů, potom proběhnu v obě dvě cukrotvorné teploty, odrmutování. V podstatě na tom není nic zvláštního. Specifický u tohoto piva je, že jeho polotmavou barvu a typickou chuť tak mu dodává kandizovaný cukr, který jsme si vyráběli v minulém videu. Takže já ho budu přidávat až při chmelovaru, aby se dobře rozpustil, a ten by měl dodat tomu pivu ty jeho typické charakteristické vlastnosti. Tak jo, jdeme na to, rozjedeme pivovarnický koncert. Tak vždycky ten slad tam sypejte postupně, ať se vám neudělají žmolky, a pořádně to rozmíchejte. Vidíte, že tam mám vody poměrně málo, ono to bude poměrně i silný pivo, to bude nějaká 15, možná i 16. Takže vařím jenom v omezené množství. Toho piva bude asi jenom 10 litrů. Ale recept je to určitě zajímavý.
Tak, máme rozmícháno a já teďka budu pokračovat ve rmutovacím schématu. Tak, právě jsme dosáhli teploty 50 stupňů, což je takzvaná peptonizační teplota. A v této fázi tak jsou nejaktivnější proteolytické enzymy štěpící peptidy, bílkoviny a další dusíkaté látky. Takže dochází k tomu, že jsou narušeny obaly škrobových zrn, což nám podpoří další fáze toho vaření. Já si teďka nastavím 10 minut na časovači a potom budeme pokračovat na nižší cukrotvornou teplotu. Deset minut už nám skoro uběhlo, je dobrý to s tady tou peptonizační teplotou nepřehánět, protože potom může docházet k tomu, že byste mohli přijít částečně o tělo toho piva. Zkrátka by nám postupně vznikaly více skvasitelné cukry a pivo by tím pádem bylo suší, postrádalo by tělo a tak dále. Takže určitě nepřehánět. Těch 10 minut to je takový strop, víc bych doopravdy nedělal. Takže teď, až nám doběhne ta poslední minuta, tak zapnu zase ohřev. Postupně dílo vyhřeju na 62 stupňů a tam budeme držet prodlevu časovou 30 minut. Právě jsme dosáhli teploty 62 stupňů, což je optimální teplota pro rozsah působení enzymu beta-amylázy, která štěpí škroby na skvasitelné cukry. To je to, co nám vlastně potom kvasinky přetvoří na alkohol a oxid uhličitý. Tady tu prodlevu teplotní budeme držet 30 minut, takže já si zase zapnu časováč a potom budeme postupně vyhřívat dílo na vyšší cukrotvornou teplotu. Důležitý je postupný ohřev, který by neměl přesáhnout 1 stupeň Celsia za minutu. Takže dávejte si pozor, aby to probíhalo pěkně pozvolna. Pro zajímavost si ukážeme, jak vlastně to zcukřování a ta proměna těch škrobů nebo štěpení těch škrobů probíhá. K ověření cukření slouží takzvaná jodová zkouška, která se dělá za pomoci lugolového roztoku. Pokud ho nemáte, můžete použít jakoukoliv formu jodu, byť to není ideální, protože lugolův roztok je ředěný vodou, kdežto třeba to, co používám já, což je klasický jox, tak ten je ředěný v alkoholu a můžou tam být další příměsi. V současné době, kdy jsme teprve dosáhli té nižší cukrotvorné teploty, tak by ještě mělo být přítomno poměrně hodně škrobu. Takže pokud se tady ty dvě látky sloučí, tak bychom měli vidět, jak to zčerná. A je to tak. Roztok nám zčernal, což nám ukazuje přítomnost škrobu. Během rmutování, pokud bychom to opakovali, vidíte, že to jde až do fialova, tak ten podíl těch škrobů bude čím dál menší, dokud nezmizí úplně. A to je pro nás signál, že máme zcukřeno. Takže si potom jodovou zkoušku zopakujeme v další fázi. Dobíhá nám časování, takže já za chviličku zase zapnu ohřev a postupně vyhřeju dílo na vyšší cukrotvornou teplotu. To je důležitá zase pro štěpení škrobů
probíhá v rozsahu teplot od nějakých 68 stupňů až do nějakých 75 stupňů, takže my budeme mít teplotu 72, což je takový rozsahový optimum, a enzym alfa-amylázy nám bude štěpit škroby na neskvasitelné cukry. To znamená, tady ta prodleva nám bude tvořit to tělo toho piva, tu hutnost. Tak jo, jdeme ohřívat. Uplynula nám 30-minutová prodleva na vyšší cukrotvorné teplotě, takže já jsem si tady opět připravil vzorek sladiny a myslím si, že tentokrát už bychom měli být úplně bez škrobů, takže uvidíme, jak to dopadne. Tak, výborně. Barva zůstala stejná, což nám značí, že došlo k perfektnímu zcukření a škroby už nejsou v roztoku přítomny. Co se týče rmutování, tak já teď udělám ještě poslední krok a to dílo vyhřeju na 78 stupňů, čímž ukončíme veškeré enzymatické procesy a dá se říct, že tu sladinu v tom stavu stabilizujeme. No a potom se rovnou můžeme vrhnout na scezování. Já jsem si tady rovnou připravil manifold nerezovej od Michala Říhy, od kamoša. A pokusím se stočit čistou sladinu, dokud nepoteče čistá. Použiju na to tady tu odměrku. Já jsem pivo scedil a vysladil. Vidíte, že čistota té sladiny tak je dostatečná, je to důležitý faktor, jo? Nemůže to být prostě zakalený. Mohlo by to potom dělat problém, byť se část těch složek sladu potom samozřejmě během chmelovaru vysráží a stejně tak potom po vychlazení, ale musíme se snažit o co nejčistější sladinu před tím chmelovarem. Ukážu vám, jak to vypadá v hrnci po samotném scezení a vyslazení. Na dně tak nám zůstalo poměrně dost mokrého mláta. Můžete dál zpracovat třeba v kuchyni nebo to někomu věnovat, kdo má hospodářský zvířata. No a tu sladinu jsem si takhle přendal z několika důvodů. Za prvý, abych vám teda ukázal, jak to vypadá. A za druhý, abych si v ní rozpustil ten náš invertovaný kandizovaný cukr. Bude se s tím mnohem líp pracovat, když to rozpustíme v menším množství a potom to dáme do celého hrnce. Protože jinak by se nám mohlo stát, že by se to mohlo taky začít připalovat. Tak jdem na to. Sladina nám jde pomalu na chmelovar, takže já už si jdu nachystat chmel. Jak vidíte, tak budu používat české odrůdy Premiant a žatecký poloraný červeňák. A specifikum další, krom těch ostatních, kterých jsme si vyjmenovali, tak pro ten belgický Double je typický, že to pivo není příliš hořký. Dalo by se to hořkostí srovnat asi jako s pšeničnými pivy, takže já budu chmelit na nějakých 24 International Bitterness Units. A další specifikum a poslední tak je
nasycení. Belgický dubl tak bývá zpravidla poměrně hodně nasycený. Já to tolik přehánět nebudu. Některé ty piva, které dozrávají v lahvích, tak bývají doopravdy hodně nasycený, je to skoro jako perlivý víno. Takže já to zase přizpůsobím trošku těm svým preferencím, aby to pro mě bylo pitelný. Tak já si jdu nachystat chmel a jdu udělat chmelovar. Tak po chmelovaru provedeme takzvanou vířivou káť, tak aby se husté částečky těch denaturovaných bílkovin, které tam vznikly během chmelovaru, usadily na dno. Můžeme tak učinit i několikrát kvůli efektivitě. A počkáme asi tak 25 až 30 minut, dokud neproběhne právě takzvaný lom mladiny, kdy se velké kusy bílkovin postupně usadí na dno. Tak, protože jsem potřeboval volné ruce, tak jsem vám neukázal ten krok, kde jsem přečerpával už horkou mladinu do pomocné nádoby, protože jakmile je to horký, tak musíte s tím zacházet opatrně. Takže tady už vidíte proces chlazení, který jste viděli několikrát. Zkusím se to ještě přiblížit. Jak vidíte, mám tam usazený svoje pivní chlazení napojený normálně na sprchový kout. Všechno samozřejmě vydezinfikovaný. U takhle malého množství tak si myslím, že budeme chladit asi tak 15 minut, než se dostaneme na cílovou teplotu, zákvasní teploty 20 stupňů. Takže já si jdu zatím vysanitovat nůžky, abych mohl bezproblémově a hygienicky aplikovat kvasnice a potom už to půjde na spilku takzvaně. Tak a teď nás čeká poslední fáze, to znamená provzdušnění mladiny před samotným přidáním kvasnic. Já už jsem tady pár minut ten úkon prováděl, takže jenom to ukážu takhle pro názornost. Hlavní je, že to provzdušňování se dělá vždycky před přidáním kvasnic, potom už ne. Tak. Sterilníma nůžkama jsem odstřihnul vrchní vrstvu, obal. Výhoda tady těch kvasnic tak samozřejmě je hlavně v tom, že se nemusí rehydratovat. A veškerý obsah zapravíme do mladiny. Tak, ještě lehce promícháme.
A máme hotovo. Tak, teplotu kvašení se snažím držet na 20 stupních. Máme 12 hodin po zapravení kvasnic. A tady můžeme vidět pozdní fázi zaprášení. Už nám to přechází spíš v nízké kroužky. To zaprášení proběhlo tak rychle, nebo spíš během noci. Je to jenom důkaz o vitalitě tady těch kvasnic od White Labs. Já se pokusím vám zdokumentovat i ty další fáze toho kvašení až po stáčení, tak aby to bylo se vším všudy. Uplynul nám zhruba týden a hustota díla tak už se nám nehýbe, zůstala několik dní po sobě už stejná, takže to je pro nás signál, že kvašení se zastavilo. Jak vidíte, do deky jsem vůbec nezasahoval, protože jsem trošku změnil názor na ty svrchně kvašený piva. To znamená, že se snažím co nejméně zasahovat prostě do toho kvasného procesu, abych tam nezanesl kontaminaci, protože samozřejmě i ta deka, byť jsou to mrtvé kvasnice a nějaký vznos, tak slouží částečně jako ochranná vrstva. Takže já jsem to tam nechal až do samého konce. Vidíte, že teď už jsou na hladině pouze mrtvé částečky kvasnic. Zkusím trošku přiblížit záběr, abyste viděli ty kousky, jak to vypadá. Takže já teďka udělám akorát před stáčením poslední věc, že seberu teda ty mrtvé kvasnice vysanitovaným sítkem nerezovým a stočím to do malého soudku. Všechno jsem si perfektně vysanitoval, včetně veškerých nádob, který budu používat a který přijdou do styku s potravinou, a můžeme jít stáčet. Do kegu tak jsem si napustil CO2, párkrát jsem upustil, takže jsme vyhnali většinu vzduchu a můžeme teď bezpečně stáčet, aniž bychom riskovali nějakou další oxidaci. Udělám ještě jednu věc, až odendám to víko, tak namažu to těsnění silikonový potravinářskou vazelínou. Normálně se dá sehnat taky na e-shopech domovarnických. Já používám tuhletu. A je to vhodné používat na veškerý typy těsnění, to znamená, můžete to použít ideálně i na ty náražeče, protože se to časem opotřebí. Já o tom většinou ve videích nemluvím, protože to beru jako samozřejmost, ale zmiňuju to, aby mě zase nějaký starý švejk z Ameriky nepoučoval, že dělám poněkud pro ruská videa, jo, a podobný nesmysly. Takže tak, jdeme na to. Tak a pivo už nám pěkně teče do soudku, takže věřím, že těch 9,5 litru, že tam bude, že jsem to spočítal dobře. Akorát jsem si všiml, že barva není zase až tak tmavá, jak jsem předpokládal. Je to způsobený hlavně tím, že jsem měl zprvu obavu použít větší množství toho kandovaného cukru,
takže jsem v podstatě použil poloviční množství, to se přiznám, že byla chyba. Příště bych se asi nebál dát i víc a uvidíme, jakým způsobem to ovlivní tu výslednou chuť, ale věřím, že i tak to bude pivo dobrý. Tady už vidíte kvasinky, co zůstaly na spod. Šlo to velice rychle, vzhledem k tomu, že to bylo tak malé množství. Podíváme se, jak nám to vyšlo ještě do kyvety. No a trefili jsme se. Zřejmě to nebude vidět. Zkusím se zaostřit. Tak už je vidět hladina. Tamhle to, co vidíte na okraji, tak to je přesně rantl, po který bychom se měli stáčet. Takže jsem rád, že to vyšlo přesně takhle pěkně. Akorát, jak jsem spočítal. Po uzavření té kyvety tak jsem ještě připojil tlakovou nádobu s COčkem a dělám ještě jednu důležitou věc, abych se doopravdy zbavil veškerého přebytečného vzduchu, který by nám tam mohl udělat paseku. Tak jsem tam pustil tlak a několikrát přes pojistný ventil vypustím CO2 ven a tím pádem nám to vytlačí i ten zbývající vzduch. Nám už teď pivo zbývá akorát nasytit, takže já jsem si pomocí kalkulátoru vypočítal podle potřebné teploty, respektive podle požadovaného tlaku, kolik tam musíme teď nastavit na tlakové nádobě. Vzhledem k tomu, že jsem nedělal žádný cold crash a to pivo má pokojovou teplotu, tak mi to vyšlo na nějakých 2,1 baru. S tím, že jsem počítal hodnotu nasycení na 2,7 volumes, což je horní hranice pro evropský ležáky. Víte, že jsem během videa říkal, že specifikum tohohle piva je vysoký nasycení, takže bych mohl jít klidně přes 3, lehce přes 3 volumes, ale já to zase přizpůsobím svým preferencím. Nemám rád zase až tak moc nasycený piva, takže i tohle bude, si myslím, dost. No, potom pivo uložím do chladničky, mělo by zrát ideálně 4 měsíce, já samozřejmě to nevydržím tak dlouho, takže si myslím, že ho začnu konzumovat asi za 2 měsíce, což bude vycházet přesně akorát na Vánoce, takže nám to vyjde jako takový vánoční speciál. A vy se můžete samozřejmě těšit na ukázku, jak to pivo dopadlo, ukážeme si chuťový profil, jak vypadá barva, prostě si to pivečko představíme potom, až bude pěkně ve sklenici, trošku si uděláme degustátorský rozbor. Takže já doufám, že se vám video líbilo, byl to poměrně dlouhý proces, víte, že jsme začali s tím kandovaným cukrem, invertizovaným, přes vaření piva, potom týden trvalo kvašení a teď jsme teprve stočili. Takže doufám, že vám to něco dalo. Jestli se vám video líbilo a chcete podpořit moji další tvorbu, tak mi dejte like, dejte mi odběr, klidně video nasdílejte někde na vašich oblíbených sociálních sítích. Já za to budu rád, protože to dělám jenom kvůli tomu, že mě to baví a v podstatě ty věci, když jdu točit, tak samozřejmě mě to zdržuje. Nějakým způsobem je to mnohem víc práce, když u toho ještě musím dělat komentář a ovládat kameru, takže ten čas je,
řekněme skoro dvojnásobný, co já nad tím strávím. Takže budu rád, když to aspoň oceníte tady tím, že mi dáte najevo, jestli se vám video líbí. Tak jo, a to už je dneska ode mě všechno, tak se mějte hezky. Jersey out.